Podívejte se, jak se hejbe a nechává za sebou svoje střeva a vnitřnosti. To je, dámy a pánové, štěnice. Rozhýzl jsem jí tímhletím nožem. Tímhletím. Vidíte, jak se furt hejve, i když je rozřízlej vejpůl? Vždycky mě zajímalo, jak můžeš něčí tělo posunout na takovouhle úroveň. Jak to udělalo takovýhle oblouček jeho vnitřností, to mě strašně se mi to líbí. Akorát ta kamera nechce zaostřit, vy tam můžete vidět krásně to, jak to má... tak spadl. Tak spadl. Tak teďka bude chcípat někde tady na zemi v... Možná, že ta černá tečka, co tam je on. Ale aspoň vidíte. Možná to nebude vidět na kameře, ale tady na začátku, jak jsou ty vnitřnosti, jak tam jde vidět taková bílá část. To je často taková vnitřní jako blána, co má hmyz. Tady ten oblouk, tak to jsou celý jeho vnitřnosti. Ale to by bylo zajímavý umění, víš co, kdyby jsi vždycky rozřízl brouka, udělal takhle čáru a ty bys takhle udělal z toho různý obrazce, by se možná i prodalo celkem dobře. A to je asi všecko.